Dobrý den, moje jméno je Petr Žička, pracuji pro firmu Mirantis a dnes bych vám rád pověděl něco o projektu Harbor. Takže pojďme se na to podívat, čím se dnes budeme zabývat. Takže dnešní agenda je následující. Chtěl bych vám uvést projekt, jeho historii, jeho vývoj. Potom se samozřejmě podíváme na výhody, nevýhody oproti ostatním projektům tohoto typu. Vyjmenujeme si nějaké jeho užitečné vlastnosti. Podíváme se i na jeho architekturu. Dál budeme pokračovat demem, kde vám představím nějaké operace v rámci Harboru a tak dále. Takže, co je to teda Harbor? Harbor je Cloud Native Registry, což je aplikace, která je schopná pracovat a ukládat container image a samozřejmě je potom poskytovat zpět. Podobnou činnost umí dělat i z Helm charty. Takže v jednoduchosti, když si na počítači vytvoříme nějaký Dockerfile, vytvoříme si z něj container image, zbuildíme si ho, tak je možné ho provozovat na tom počítači relativně jednoduše. Pokud bychom ho chtěli sdílet se svými kolegy nebo s někým jiným, tak je potřeba tento container image, který je vytvořený z Dockerfilu, který se vlastně spouští, tak je potřeba jej uložit do nějaké registry. Registry jsou většinou veřejně dostupné repozitáře těchto imageů. Poté, co je uložen tento image do registry, tak potom záleží samozřejmě na právech, je možné pro někoho jiného si jej stáhnout a provozovat. Má to samozřejmě tu výhodu, že ten daný člověk už potom nemusí ten Docker image znovu buildit z Dockerfilu nebo ho nějakým způsobem vytvářet, ale stáhne si ten image, který se potom následně může rovnou pustit. Tak jaké máme container registry? Pokud někdo z vás dělal s kontejnery, což předpokládám, že téměř asi všichni, tak určitě všichni budete znát Docker Hub, za kterým stojí firma Docker, která je jedním z největším popularizátorem této kontejnerové technologie. Další určitě známý je Quay, za kterým stojí firma Red Hat. GitHub má taky svoji registry, teď se nejsem úplně jistý, jestli není v beta stádiu, nebo už jestli je GA. Když se podíváte na web, tak to tam určitě bude. GitLab, ten kromě jiných věcí má v sobě taky zabudovanou container registry, ale je to vlastně především tool pro developery, kteří si v GitLabu uchovávají zdrojové kódy a potom nějakým způsobem zpracovávají pomocí GitLab CI. No a samozřejmě téměř každý cloud provider má svou registry, takže tady jsem zmínil Azure, Google, Amazon, to jsou ti jedni z největších, určitě jich mnoho dalších, které bych snad ani nevyjmenoval. Pokud však bychom chtěli container registry provozovat na svém hardwareu nebo na svém notebooku, tak už těch projektů není úplně tolik jako těch veřejných poskytovatelů. Nejznámějším určitě je Docker Registry, zase od firmy Docker. GitLab, jak jsem zmínil, je také možné nainstalovat na svůj vlastní hardware nebo do virtuálního serveru. A ten teda taky obsahuje container registry, podobně jako ten produkt, který je provozován jako cloudová služba. Harbor, o tom si povíme dnes. A JFrog Artifactory je komerční software, který má i svou open source variantu, ve které je také možné ukládat container image. Tak pokud se ještě ve stručnosti podíváme na development cycle, jakým vzniká aplikace, kontejnerová aplikace, tak samozřejmě máme nějaký development team, který se stará o vytvoření té aplikace, spravuje její zdrojové kódy a pomocí
obvykle nějakého CI-ka, Jenkinse, Drone.io nebo něčeho podobného, vytváří ten container image, který obvykle na konci té běžící pipeliny se uloží do nějakého container registry, aby se pak dal dále použít, což je tady tohle. V našem případě se používá Harbor, takže je možné při nahrání této image ji automaticky proskenovat na známé zranitelnosti a poté zkontrolovat i, jestli je správně podepsaná, jestli je tam nějaký validní podpis. No a pak už nezbývá nic jiného, než pravděpodobně tuto image někde otestovat. To znamená, buď ji nějaký ten developer může stáhnout a spustit pomocí Dockeru například, anebo je možné ji pustit přímo na Kubernetes. Tak, podíváme se dál. Jenom v rychlosti historie projektu. Projekt Harbor byl vytvořen firmou VMware v Číně. Je uvolněný pod Apache 2 licence, takže kdokoliv do ní může přispívat. A zde máme uvedený GitHub repozitář. Jeho vývoj sahá do roku 2014, kdy byl, jak už jsem zmínil, vytvořený čínskou pobočkou firmy VMware, která potřebovala svoji vlastní registry provozovat na vlastních serverech pro čínské zákazníky. Další významné datum byl rok 2016, kdy byl Harbor uvolnil na GitHubu jako open source. A další milník je relativně nedávno, minulý rok, v roce 2018, kdy se Harbor stal jedním z projektů CNCF, podobně jako Prometheus, Helm a mnohé další, které se využívají převážně v Kubernetes světě. Tak, pokud se podíváme na vývoj projektu, tak převážně veškerý vývoj se děje ve Spojených státech a v Číně. A pak samozřejmě máme velké množství kontributorů, kteří přispívají do projektu. Ti jsou téměř celého světa. Co se týče různých vlastností Harboru, tak můžeme se setkat samozřejmě s Access Control, což je nějaké řízení přístupu k různým resursům, které Harbor má. Dále je nutné zmínit i možnost replikace, to znamená, že já si můžu z nějakých důvodů zreplikovat třeba už existující image, třeba z Docker Hubu nebo z jiných registry a můžu s nimi pracovat v Harboru. Vulnerability scanning, což je vlastně skenování zranitelností, to je jedna z hlavních klíčových features Harboru. Ve stručnosti se jakýkoliv image, který je do Harboru nahrán, je možné jej proskenovat, jestli v sobě nemá nějaké ty zranitelnosti. A po případě Harbor se nějakým způsobem zachová, buď to pošle e-mail, nebo ten image vůbec nedovolí potom poskytnout dál. Content Trust, to je asi záležitost spíš pro security specialisty, zabývá se, nebo je to část, která se zabývá podepisováním těchto container imageů. Takže to je určitě záležitost, která bude zajímat hlavně bezpečnostní týmy. Harbor kromě container imageů dokáže uchovávat i Helm charty, protože samozřejmě Helm charty mají hodně blízko ke standardním kontejnerovým imidžům, takže i toto je v Harboru možné. Jinak Harbor má svůj webový portál, vlastně přistupuje se k němu webem a je taky důležité zmínit, že má RESTful API. To znamená, že veškeré ty akce, které je možné naklikat přes ten webový portál, je možné zavolat i přes RESTful API.
Dále, co se týče deploymentu, tak Harbor je možné nainstalovat buď to jako pomocí Docker Compose, to znamená, že se pustí všechny ty jeho microservisy na jedné instanci třeba virtuálního stroje, což je ideální pro nějaké testování, ale určitě nedoporučovaná verze pro nějaké produkční nasazení. Dále je možné instalovat Harbor pomocí Helm chartu, tak jsem to udělal já přímo do Kubernetesu. A v neposlední řadě Harbor podporuje i Cloud Foundry, kde se instaluje pomocí toolu Bosch. Tak, ještě pár detailů k tomu řízení přístupu. Používá se standardní role-based access control. To znamená, že máme nějakou skupinu uživatelů, například s guestovými právy. Tito uživatelé mohou pouze pouštět vlastně Docker pool, což znamená stažení těch imidžů z Harboru. Nic víc jim není dovoleno. Další skupina jsou developeři. Ti mohou dělat jak push, tak i pull, to znamená nahrávat i stahovat tyto kontejnerové imidže. A administrátoři samozřejmě mohou dělat všechny ostatní úkony, kromě těchto zmíněných. Co se týče identity providerů, tak je možné Harbor propojit s Active Directory a s LDAPem. Tam je samozřejmě výhoda v tom, že pokud už máte třeba Active Directory nebo LDAP ve své firmě, tak už můžete využít ty uživatele, které už tam máte vytvořené a nemusíte znovu tvořit nějakou uživatelskou strukturu znovu v Harboru. Podobně je na tom i OIDC, které je taky možné využít. To je OpenID Connect, což je například, pokud máte uživatele například Google Suite, tak je možné jej propojit s Harborem. Takže zase je tam ta výhoda, že se nemusí žádné uživatele znovu vytvářet. Stačí to jenom použít a je to velmi, velmi jednoduché a efektivní. Poslední, co je dobré zmínit, je, že Harbor podporuje robot account, což znamená, že je to speciální účet, který je kompletně oddělený od všeho ostatního a je převážně využíván CI/CD nástroji, takže obvykle, pokud třeba například Jenkins zbuildí nějaký container image, tak pouze Jenkins má tyto údaje a pouze Jenkins může pushnout tento image do Harboru. Tak. Co se týče replikace, tak je v Harboru možné nastavit téměř replikaci ze všech relativně dobře známých container registry, to znamená Azure, Google, Amazon. Pak bych samozřejmě nesměl zapomenout na Docker Hub a je tady ještě nějaký Huawei container registry, který jsem nikdy nepoužil, ale to je asi záležitost v Číně. A samozřejmě hardware může replikovat data mezi sebou. Co je dobré zmínit, je, že ta replikace může probíhat v pull i v push módu, to znamená, že se buď to stahuje, anebo se ty image někam nahrávají. Je možné samozřejmě ty image filtrovat pomocí regexpu na jejich tagy, takže pokud by mě zajímala pouze třeba dvojková verze nějakých imidžů, tak já si ji můžu jednoduše vyfiltrovat při té replikaci, abych nestahoval dalších pět ostatních verzí, které mě nezajímají. Je možné taky nastavit cron-based scheduling, to znamená, pokud budu chtít tuto replikaci spouštět pouze třeba ve 2 ráno, tak je to taky možné. Replikování Helm chartu je také podporováno, já jsem to nikdy neskoušel, ale mají to v dokumentaci popsáno, takže budeme věřit, že to funguje. K té replikaci se samozřejmě váže i nějaké, dalo by se říct, škálování. Je možné si vytvořit jeden, dalo by se říct, hlavní Harbor server, do kterého se budou pouze ty image nahrávat, pushovat.
A jakmile tam ten image je nahrán, tak okamžitě nastoupí svoji činnost replikace, která může tento image vyreplikovat do ostatních Harbor instancích, které pak slouží pouze k vlastně stahování těchto imageů, nedá se do nich třeba pulovat, pardon, pushovat. A vlastně uživatelé mohou pak už jenom využívat pouze tyto instance. Je to důležité na rozložení zátěže. Tak další obrázek je dost podobný. Ten to ukazuje trochu názorněji, že zase si třeba vybereme například jeden ten master server a automaticky se nám vlastně ty image budou rozprostřou se nám po všech datacentrech, které máme, a uživatelé pak samozřejmě mají k těmto imageům mnohem blíže. Tak důležitá věc je vulnerability scanning, což je kontrola těch zranitelností. Jsou podporovány operační systémy Debian, Ubuntu, Red Hat, Oracle Linux i Alpine. Takže pokud máme image založené na některé z těchto distribucí, tak si s nimi Harbor dokáže poradit a může je proskenovat. Tato feature je založena na projektu Claire, který je zase tvořen společností Red Hat. Tak posuneme se dál. Image signing, k tomu se používá projekt Notary, což je, za kterým stojí společnost Docker. A je to vlastně zase nějaké podepisování container imageů a jejich správa, takže asi jen tak ve stručnosti. Když se podíváme na architekturu Harboru, tak to máme, tak je tu vidět, že Harbor se skládá z několika projektů, které už jsem zmínil. Vlastně je tady použit Docker Registry, což je third party aplikace, která se slouží k ukládání těch imageů. Potom Harbor je složen i z Chart Museum, který se používá na ukládání Helm chartů. Jak jsem ji zmínil, je tam i projekt Claire, který slouží ke skenování těch zranitelností, a projekt Notary. Takže se dá říct, že Harbor vlastně využívá všechny tyto projekty a vlastně nad ním je postavená celá ta architektura. Co dál Harbor potřebuje, je PostgreSQL databáze, kde jsou uloženy jak data pro ten projekt Claire, tak i vlastně různá nastavení Harboru, které si vlastně on potřebuje zapamatovat. Dále samozřejmě budeme potřebovat někam ty image ukládat, takže je nutné využít nějakou lokální storage nebo S3 nebo něco podobného. Tak, instalace Harboru, jak jsem zmínil, Cloud Foundry, Kubernetes a popřípadě Docker. A autentizaci identity providerů, už jsme si o ní taky povídali. Tak. Když se podívám na nějakou obecnou instalaci do Kubernetesu, tak pokud použiju Helm chart, tak obvykle před Kubernetes mám nějaký load balancer, který mi distribuje traffic. A ten pak samozřejmě jde na určité nody a na Kubernetes servisy, které tu mám znázorněné, které už pak zase ten traffic load balancují na patřičné pody, ve kterých už běží konkrétní kontejnery. V tomto případě je použit persistentní volume u Kubernetesu. Takže je tam, dá se říct, zastoupena i nějaká redundance. Ještě jsem zapomněl zmínit, že Redis také, že pardon, Harbor používá i Redis. Takže ten zase může použít externí anebo interní. Při instalaci do Kubernetesu
pomocí Helm chartu, on si automaticky vytvoří i PostgreSQL, i Redis, takže není potřeba mít externí stroje nebo nějaké externí databáze pro hardware. Může si to vytvořit ve svých podech. Samozřejmě toto není doporučovaná konfigurace pro produkční nasazení. Tak, pokud vás bude potom zajímat, tak tady jsou veškeré odkazy na tuto prezentaci, na to, co vám budu dále ukázat v demo, i na ten dokument, který vám za chvilku ukážu, kde mám popsanou kompletní tu instalaci. Takže to je jenom tady pár řádků. Co se týče té architektury, kterou vám teď budu ukazovat, tak já jsem si v Amazonu vytvořil Kubernetes cluster pomocí služby EKS. Používám samozřejmě Amazonní Elastic Load Balancer na load balancování trafiku, který je mi forwardován na ty nody Kubernetes. Dále využívám Route 53 jako DNS server, takže veškerá moje komunikace bude tady na tuto doménu mylabs.dev. Dál uvnitř Kubernetes používám Cert Manager. Ten je výhodné použít, pokud byste potřebovali spravovat nějaké certifikáty, což je ve většině případů. Takže Cert Manager je schopný mi nechat podepsat Let's Encrypt autoritou moje certifikáty a já je pak mohu použít v Nginx Ingressu. To znamená, že veškerý ten trafik bude plně šifrovaný s validními certifikáty. Poslední jenom v rychlosti je projekt CubeD, který je schopný replikovat security s certifikáty mezi různými namespacey, protože Cert Manager mi vygeneruje certifikáty, nechá je podepsat a uloží si je do svého namespaceu. A pokud já bych poněvadž jsou to wildcard certifikáty, pokud já je chci použít pro další aplikace, tak je vlastně nějakým způsobem potřebuju skopírovat do ostatních namespaceů, kde budou jiné aplikace. Takže k tomuto používám CubeD. Já ještě k hardwareu mám připojený Active Directory server, ale na ten se dívat úplně nebudeme, protože na to asi nevyjde čas, ale mám ho tam nastavený, mám tam nějaké uživatele, takže třeba potom se můžeme na něj podívat. Jinak samozřejmě je ještě nutné zmínit, že používám Amazon Elastic Block Storage na ukládání vlastně všech těch dat, což je něco jako sdílený disk. Takže já si teď ještě tady otevřu ten dokument, který jsem vám zmínil. A když se tady podíváte, tak tady mám celé to demo popsáno, jak jsem Harbor nainstaloval. Když to jenom vezmu tady v rychlosti, tak používám standardní Helm chart s nějakými parametry, takže instalace Harboru není nějak moc extrémně složitá. Samozřejmě potom instalace Nginx Ingress a ostatních Cert Manager a ostatních toolů, jako je CubeD, zabere nějaký čas, ale je to tu všechno popsáno, takže pokud se někdo o to zajímá, tak se může podívat. Mám tu popsanou i konfiguraci Active Directory serveru. No a my už se teď budeme věnovat nějakým těm operacím s Harborem. Takže než začneme konkrétně demo, tak se aspoň podíváme, jak ten Harbor vypadá. A toto je vlastně úvodní obrazovka. Můžeme se podívat tady na konfiguraci. Takže tady vidíte, že mám nakonfigurovaný ten Active Directory server, který mám na této adrese. Je možné, jak jsem zmínil předtím, nakonfigurovat i nějaké e-mailové notifikace. To já tady nastaveno nemám. No a pak ke každým projektům je možné nastavit kvóty a nějaká další nastavení. Není toho moc, takže pokud se na to podíváte, tak je to relativně jednoduše pochopitelné,
Jinak projekt Harmony má relativně pěknou dokumentaci ze screenshoty, takže pokud si nebudete vědět rady, tak to asi nebude problém někde dohledat. Jinak obvykle se veškerá ta agenda v Harboru dělí na projekty, takže co projekt, to nějaké logické uspořádání, do kterého je potom možné ukládat helm charty nebo dockerové kontejnerové image. Dále tady máme nějaké logování, to znamená, že tady se logují veškeré operace push a pull. Já už jsem tu něco nahrál, aby tady bylo něco aspoň vidět. Samozřejmě zpráva uživatelů. Tady je třeba uživatel, který je z Active Directory. Můžu ho nějakým způsobem smazat nebo mu odebrat administratorská práva a podobně. Můžu si zde vytvořit i grupy a pak jsou tady další dvě položky, které se využívají při replikaci. Na ty se podíváme potom dál. Takže pojďme se podívat na to demo. Já teda veškeré tady ty operace nebudu klikat, mám to tady napsané, takže je to jenom volání REST API, které mi Harbor podporuje, takže místo toho, že tady vytvořím nový projekt, tak ho vytvořím jenom takto. Takže kdyby se na to pak chtěl někdo podívat, tak si to můžeme i proklikat, ale asi to nebude úplně nutné. Takže tady jsem vytvořil projekt My Project. Vytvoříme si nějaký namespace ve svém Kubernetes clusteru, do kterého potom budeme ty aplikace instalovat, aby jsme si to vyzkoušeli. A začneme tím, že si nahraji, že si vytvořím PGP klíče, kterým podepíšu helm chart, který bych chtěl následně uložit do Harboru. Takže mám tu nějaké GPG příkazy. Já asi nebudu nějak zabíhat do detailů, je to prostě vytvoření PGP klíče a následného potom podepsání toho helm chartu. Poněvadž já tady žádný helm chart tvořit nebudu, tak si tady skopíruji existující helm chart projektu Gitea, abych se s tím zbytečně nemusel zdržovat. Když se podíváme do toho adresáře, tak je to standardní struktura obsahující chart.yaml, templatey, values.yaml a je tu i nějaký pěkný readme file. No a samotné zabalení tohoto helm chartu, k tomu se používá tento příkaz helm package, kde specifikují jednotlivé klíče a nějakou potom cílovou cestu. Tak. Po spuštění toho příkazu se mi vygenerují dva soubory. Jeden je samotný ten archiv, kde je ten helm chart uložený, a druhý soubor je takzvaný proof file, který se používá, ve kterém je vlastně samotný ten podpis. Pokud bych já to chtěl udat zase tady nějakým Pokud bych tyto soubory chtěl nahrát do Harboru pomocí toho webového interfejsu, tak tady kliknu jen na upload a tady si vyberu ty jednotlivé soubory. Já to zase pro jednoduchost udělám tady nějakým delším curlem. Tak, teď by jsem měl mít tady už nahraný ten helm chart, takže vidíte, že se to objevila Gitea. Je tu nějaká verze, autor, kdy to bylo vydáno, a tady máte i ten readme file, který tam ten autor připojil. Tak, aby jsme si vyzkoušeli, že to opravdu funguje, tak si otevřeme tady tuto stránku, na které zrovna zatím ještě nic není, protože to tam teďka nainstaluji. Takže když se podíváme jenom na ten příkaz, tady si přidávám do svého lokálního helm repozitáře svůj Harbor
a po jeho updateu vlastně přímo z toho Harboru instaluji tu aplikaci samotnou. Takže jsou tady samozřejmě nějaké parametry, které je nutné vyplnit, aby ta GitEA fungovalo. To je software pro správu Git repozitářů, takže něco podobného jako je GitHub. Tak já si to tu refreshnu a už je tady. Takže už je GitEA nainstalovaná v mém Kubernetes klastru a instaloval jsem ji pomocí Helmu, který byl namířený na můj Harbor. Tak, teď se podíváme na to, co nás asi všechny zajímá nejvíc, což je správa těch imidžů. Takže pokud já budu chtít nahrát do Harboru nějaký kontejnerový image, tak je nutné se do Harboru přihlásit. Takže já tady používám standardní Docker login. A než abych buildoval nějaký Docker container, tak zase si už stáhnu nějaký existující, který existuje tady na Google Container Registry. Dám mu správný tag, aby se mi nahrál na Harbor. Takže tady vidíte, že jsem si ho otagoval. A teď, když se podívám do svého projektu My Project, tak vydrží takhle. Tak tady žádný image není. A pokud ho tam pušnu, tak by se tu měl objevit. Tak, máme ho tu. Když se podívám na ten image, co jsem si nahrál, tak je tady nějaký tag, je tady jeho velikost, kdy byl vytvořený, kdy tam byl nahrán a tak dál. Relativně nic moc zajímavého. Potom ještě nějaké detaily, jakým způsobem byl vytvořený a podobně. Tak já ještě tady pustím jenom příkaz, který mi zkontroluje, jestli máme updatenutou databázi zranitelností. Když se na to podíváme, tak je možné si i vypsat, kdy byly poslední zranitelnosti pro jednotlivé operační systémy aktualizovány. Takže je tady zase Debian, Ubuntu, CentOS, tak jak jsem to zmiňoval. Je tady i Amazon Linux, se koukám. Tak zatím, pokud já se zase přepnu do toho repozitáře, tak je vidět, že tady ta kontrola zranitelnosti neproběhla. Takže já si tady spustím, zase je možné to udělat tady takhle ručně, že přímo kliknu na scan. Ale já jsem to udělal radši tím příkazem a můžu se podívat, že tento image je bezpečný, nejsou tam žádné zranitelnosti nalezené, je to všechno takzvaně v zeleném. A jak se dívám, tak tady nějaká je. Ale není k ní žádný popis, takže kdo ví, co to přesně je. Tak, ale abychom se podívali na něco zajímavějšího, tak si z internetu stáhnu oficiální Nginx image, který je asi zhruba rok starý. Zase si ho otaguju, abych ho mohl nakopírovat do Harboru. To znamená na tady to URL. Já se zase tady podívám do projektu My Projects a nahraji ho tam. Měl by se tu za chvilinku objevit. Tak, už to máme Nginx. A schválně zase pustím scan na tento image s tímto tagem. Poté, co si tu stránku zase obnovím, tak už je vidět, že už tady nějaké zranitelnosti jsou. Jsou sice označeny jako low, takže by to neměl být nějaký extra velký problém. Ale pokud se budeme zajímat o jednotlivé zranitelnosti, tak při kliknutí na tu zranitelnost, tak je tu i nějaký popis, je tu odkaz do security trackeru na Debianu.
A třeba je to i uvedeno v nějakých případech, kdy tato zranitelnost byla fixnutá, v jakých verzích balíku. To znamená, tady mám aktuální balík a tady tento balík vlastně fixuje tu zranitelnost, fixed inversion. Takže to potom můžu předat svým developerům, aby použili novější nebo aby s tím teda něco udělali. Tak. Podíváme se ještě na replikaci. Pokud budu chtít replikovat nějaké image, například třeba z Docker Hubu, tak je nutné si tady vytvořit endpoint. Já jsem to zase udělal přes příkazovou řádku. V tomto endpointu jenom specifikuji, co to vlastně je, jaká je ta repozitory, její URL, popřípadě nějaké přístupové secrety, něco jako Access ID, Access Secret a podobně. Můžu si třeba otestovat, zda mi to připojení funguje. Tak, co se potom týče té samotné replikace, tak je tady na to další záložka, která už je teda trochu delší na vyplňování, takže zase si to nechám předvyplnit. A pokud se na to podíváme, tak vlastně zjistíme, že tady používám ten Docker Hub, budu chtít replikovat tady nějaký image, který se jmenuje Hello Kubernetes. Použiji manuální replikaci. Samozřejmě můžu zvolit i třeba automatickou, ale to nechám tak, jak to je. A pokud vlastně spustím tu replikaci, tak se mi tady okamžitě ukáže Replication ID. Můžu se podívat na nějaké detaily, zdroj, cílová, kam se mi to bude ukládat, jestli je to in progress, nebo co se s tím děje, start end. Další věc je ještě, že se můžu podívat konkrétně na logy, které tu budou ukazovat, jak ta replikace probíhá. Tak a já když se podívám teda do toho projektu, tuším library, přesně tak, tak bych tady měl mít ukázaný Hello Kubernetes a jsou tu i ty replikované verze. Tak, aby jsme si opravdu vyzkoušeli, že je možné teda z Harboru tento image stáhnout, tak já si tady najedu na Hello Kubernetes. Zatím tu nic není. Vlastně není tam žádný pod a já si rozběhnu ve svém Kubernetes klastru tento image, který specifikuji přímo zase ze svého Harboru. Takže je to ta aplikace Hello Kubernetes a je stahovaná z mého Harboru, takže nepotřebuju žádné internetové připojení v současné době, protože celou tu aplikaci můžu stáhnout z Harboru. Tak se podíváme, jestli už to naběhlo a už je tady, takže je to jenom taková jednoduchá stránka. Tak, ještě se podíváme na další zajímavou vlastnost, kterou najdeme tady v konfiguraci různých projektů. Já tady budu konfigurovat projekt Library a tady máte tu konfiguraci. Samozřejmě je užitečné zapnout si tady tuto volbu, která nám způsobí to, že jakmile se do Harboru pušne nějaký image, vloží se tam, tak proběhne to skenování na ty zranitelnosti automaticky, abych já to nemusel nějakým způsobem klikat, což je obvykle ten případ, který bychom chtěli. Takže já si tuto vlastnost zapnu, když to refreshnu, už by měla být zapnutá. Tak je to tak. Oteguju si nějaký ten image. Takže když se podívám na repozitář, tak tady zase budu nahrávat dovnitř ten oblíbený Nginx. A už se tu objevil.
a já se podívám a už je automaticky proskenovaný. Takže pokud by tady byly nějaké vážné zranitelnosti, tak si můžu Harbor nastavit tak, aby mě poslal e-mail o tom, že nějaký nahraný image obsahuje závažné zranitelnosti a budu o tom vědět. Další příklad je založený teda na replikacích. Pokud už mám, pracuji s nějakými kontejnery nebo microservisy, tak obvykle už mám nějaké uložené kontejnery, ať buď to v Docker Hubu nebo na nějakých privátních serverech, to už je jedno. A chtěl bych třeba například si jenom zreplikovat do Harboru, aby mě ověřili, jestli nejsou nějakým způsobem zranitelné. Tak já jsem si tady napsal takový jednoduchý skript, který mi skopíruje z projektu Istio pár imidží, které oni používají k demo aplikacím od Istia. To znamená, že je to asi, já nevím, vlastně, když nevezmu ty reviews, tak jsou to asi tady čtyři imidže. Jednoduše jsem si je sem importoval, spustil jsem zároveň i tu replikaci, takže se můžeme podívat, že tady už ta replikace probíhá, je in progress. A pokud já se podívám do projektu library, tak by se mi tu ty image měly začít objevovat. Tak, tady je mám. Samozřejmě nás zajímá to, co je uvnitř, ty tagy, a jestli mají nějaké zranitelnosti nebo ne. Takže když se tady podíváme, tak už tu probíhá nějaké skenování těch zranitelností. Ono to bude asi nějakou chvilinku trvat, ale už se tu pomalinku začínají objevovat. Takže se můžeme podívat třeba na tento tag 1.15 a můžeme zjistit, že už tu jsou i nějaké zranitelnosti, které jsou hodnocené jako medium. Takže zase já si to můžu na to podívat a popřípadě se zeptat developerů, proč to tak je, nebo aby to opravili. Jsou to i potom další, tady už je to třeba všechno proskenováno, takže tady je to taky dost podobné. Takže takto si jednoduše můžete zkontrolovat ty image, které už třeba v současné době používáte. Tak, ještě poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit ohledně těch projektů a vulnerability, neboli zranitelností, je, že já si tady můžu nastavit v konfiguraci toho projektu tady toto políčko, což znamená, že pokud Harbor najde v tomto projektu nějaký kontejnerový image, který má nějaké zranitelnosti, třeba jak je tady v tomto případě zmíněno low severity, tak mi Harbor nedovolí ho stáhnout. Takže když se na to ještě podíváme, tak já jsem si to zapnul. Po refreshi by se měl ten checkbox zvýraznit. Tak, už je to zapnuté. A teď si z toho projektu library, u kterého jsem to zapnul, spustím tady ten tu aplikaci QWERT. Tak, ona ještě asi nenaběhla. Když se na ní podívám, tak vlastně zjistím, že je úplně zelená, takže úplně je v pořádku. Neměl by tam žádný problém ji pustit. Takže ještě je potřeba na ní nastavit ten ingres, jinak se na ní samozřejmě nedostanu. Tak a nějaká aplikace mě tady běží, to je demo aplikace pro Kubernetes. Důležité je, že byla spuštěna a že běží. Teď to stejné udělám s aplikací Nginx, která byla ve stejném repozitáři, ale když se podíváte, tak ta už tu má nějaké ty vulnerabilities, které jsou označeny jako low. A samozřejmě ten příkaz mi proběhne v pořádku, protože Kubernetes dostane příkaz, ano, spust mi tuto aplikaci. Pokud se však podívám na, vylistuju si ten pod té aplikace, tak zjistím, že
tam bude nějaký problém, alespoň doufám za chvilku. Ano, už to vidím. Aplikace neběží a je tam problém ze stáhnutí té aplikace. Takže já se podívám na konkrétní kubectl describe a zde je možné vidět, že se Kubernetes tuto aplikaci nebo tento container image snaží stáhnout, ale Harbor mu vlastně odpovídá, že tento image není možné stáhnout, protože jsou tam nějaké zranitelnosti vlastně v severitě low, volně přeloženo. Takže tento image já nespustím. A je jedno, jestli to bude můj Kubernetes nebo cizí Kubernetes. Prostě Harbor mi nedovolí tento image použít. Tak, poslední ještě věc, pokud máme čas, tak bych zmínil, je role-based access control. To znamená, že když já se tady vytvořím si nějaký projekt pro tento příklad, nahraju do něj nějaký zase kontejnerový image. Aha, tak pardon, nenahraju, protože na to nemám práva. Tady je access denied. To znamená, že user, který jsem se tam přihlásil, což je AD user 03, nemá práva vlastně semka cokoliv nahrávat. Já když se podívám tady na members, tak tady je pouze jenom admin. Pokud bych to chtěl udělat ručně, tak tady vlastně toho uživatele musím přidat. Já to zase udělám pomocí toho příkazu. Tady si přidám toho AD user 03 a ten už teď bude mít práva ten image pushnout. Takže úplně stejný příkaz používám jako předtím. No a teď už by se mi tu měl teda objevit. Tak, je tady. Takže to je všechno. Pokud by vás zajímalo cokoliv ohledně Harboru, tak mě to určitě můžete někde zastihnout, popřípadě se podívat na tyto stránky. Takže bych vám poděkoval za pozornost. Doufám, že se vám přednáška líbila a snad se zase někde uvidíme. Děkuji vám a naschledanou.